Dobrý den. Máte vysoké nároky na kvalitní bydlení a vašemu vkusu nevyhovuje současná výstavba? Nezoufejte a kupte si na Mělníku jedinečnou prostornou vilu z období první republiky. Veliké prosvětlené pokoje, variabilita interiéru, kde lze kombinovat bydlení a podnikání, opravdu poctivá stavba. Pokud vás zajímají podrobné informace, podívejte se na internetové stránky www.vilamilnik.cz. Tam najdete rozhovor s architektkou, virtuální prohlídku, trochu historie a ještě mnohem více.